Ahoj, já jsem Tereza, jsem kadeřnice a v tomhle videu ti ukážu, jak za pomocí kvalitního fénu, kartáče a správné techniky fénování můžete dosáhnout takovýhohle výsledku s takovýhlema vlasama. Je to jednoduchý, pojďme se na to spolu podívat. Fénování vlasů je tou nejlepší prevencí proti lupům, svědivosti a dalším nepříjemným projevům na vlasové pokožce, ale i velmi důležitou součástí péče o vlasy, pokud je chcete mít hebké, kvalitní a nechcete řešit příliš často roztřepené konce. Ano, právě zafoukávání a vyhlazování konečků je tou nejlepší prevencí proti jejich třepení a lámání. Je nicméně důležité to dělat správně a právě to vám ukážu v tomhle videu. Ať se rozhodnete pro foukání vlasů dohladka nebo difuzérem, jak si ukážeme v další části tohohle videa, nezapomeňte na stylingový produkt s termální ochranou. Ten aplikuji do vlasů lehce prosušených ručníkem nebo bavlněným tričkem. Dále budeme potřebovat kvalitní fén a vhodný kartáč na vlasy. Pokud máte rovné, jemně vlnité nebo vlnité vlasy, které nejsou příliš krepaté, bude vám přifoukané dohladka pravděpodobně stačit takovýhle plochý štětinový kartáč. Doporučuji kombinaci nylonových a kančích štětin, protože delší nylonové štětiny vlasy rozčesávají, mezitímco kančí štětiny vyhlazují a pomáhají rozprostřít stylingový produkt rovnoměrně po celé délce vlasu. Pokud však máte kudrnaté vlasy nebo vlasy s velkým sklonem ke krepatění a chcete hladkou foukanou, budete potřebovat jiný typ kartáče a trochu jiný způsob foukání, který si ukážeme v jiném videu. Potom, co si termální produkt pročešete do celých vlasů, profoukněte vlasy téměř do sucha, tak aby ještě byly trochu vlhké a tvárné. Nejprve prosušte vlasy u pokožky, potom v celých délkách. Když vlasy máte takhle profouknuté, začneme si oddělovat horizontálně sekce od spodních částí vlasů. Prameny nabíráme na kartáč a přikládáme fén, na kterém máme hubici. Hubice fénu je velmi důležitá a klíčová k vyfoukání vlasů do hladka. Čím tenčí a delší je otvor hubice, tím lepšího výsledku dosáhneme. U fénu Parlux mám tyto hubice velmi ráda a přijdou mi optimální. Podotýkám, že kvalitní fén je taktéž důležitý a pokud máte o tom svém pochyby, můžete využít mého slevového kódu Tereza Vlas na veškeré fény Parlux, ale i na kartáče značky YS Park a Upgrade, které používám v tomhle videu. Teďka už ale k samotné technice. Fén přikládejte na kartáč ve směru růstu vlasů, abyste proudem vzduchu pomohli uzavřít šupinky kutikuly a dosáhli tak hebkého výsledku. Určitě tedy nepřikládejte fén na kolmo na kartáč, ale skoseně, ideálně pod úhlem 45 stupňů. Tímto způsobem foukejte vlasy od kořínku až po konečky, postupně, pramen po prameni, tak jak ukazuje na cvičné hlavě. Vidíte, že to není nic náročného. Pro tento typ vlasu je tohle foukání velmi důležité a zdravé. Kdybychom vlasy nechávali jen tak uschnout, nedojde ke kompletnímu uzavření vlasu. Ty se pak do sebe zaklesávají, cuchají, lámají a mechanicky se poškozují. Pokud se rozhodnete podpořit svou přirozenou texturu vlasů a s difuzérem se teprve učíte, tahle ukázka je přímo pro vás. Při vysoušení vlasů difuzérem je velmi důležité používat pečující styling s termální ochranou, který vlasům dodá hydrataci nebo protein a zároveň kadeře ochrání před vysokou teplotou. Tento pečující styling také pomáhá uzavírat vlasové vlákno, avšak zachová jeho přirozený tvar. Stejně jako u foukání vlasů do hladka začínáme s vysoušením vlasů u vlasové pokožky. Ty by měly být suché jako první, schnou totiž nejdéle. Kdybychom začali nabírat prameny rovnou od spodu, budeme přesušovat konečky, které schnou nejrychleji a zbytečně nám celý proces foukání bude trvat déle. Když máme prosušené vlasy ve vrchní části, přecházíme s difuzérem do celých délek. Kroužím difuzérem kolem vlasů a teprve v posledním kroku začínám prameny nabírat do difuzéru. Vlasů se přitom téměř nedotýkám druhou rukou, abych vlny a kudrny nerozsuchala. Tento difuzér od Parlux je asi ten nejlepší, co jsem kdy zkoušela. Je dvouplášťový a příjemně objemný a moje kudrnaté klientky ho přímo milují. Vlasy většinou nefoukám difuzérem do 100%, ale nechávám je doschnout na volném vzduchu. Když kompletně uschnou, můžete vlnky trochu pročesat prstama nebo si užívat hodně texturovaného vzhledu díky gelu, je to celý na vás. Ať už se rozhodnete pro rovný výsledek nebo vlny, potřebujete k tomu kvalitní fén. Kvalitní fén se nebude přehřívat a nebude vám ty vlasy pálet a nenávratně ničit. Já mám pro vás slevový kód na tady ty fény Parlux, se kterými mám výbornou zkušenost, jsou lehoučký, krásný, mají spoustu barev. Všechno vám nalinkuju od popisku videa a budu se těšit, co s vašima vlasama vytvoříte. Označujte mě na Instagramu, sledujte mě na Instagramu a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak čau.